restaurace Obora pod vedením drsňáka Jakuba Paruse bude mít přesně 2 hodiny na to, aby mým hostům ukázal, jak chutná Amerika. Jsem nervózní, tak nás trošku znejistil těma 30 lidma s celým autobusem. Tak jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Prostě uděláme maximum. Menu jsme si sestavili tak, aby nám to vyhovovalo, aby to bylo atraktivní pro lidi a zároveň jsme to mohli vydat, no. Jdeme na to. Jasný. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Na prvé 30 hostů mi připomíná sezónu, když všichni tady lítáme, je tady opravdu plno. Chaos z začátku. Jseš v nervu trochu? Jsem, nemám jo. Tady žádný bony. Jo, prostě leze to spoza baru, on mi sem píchne bon, jo. Aha. Zahlásí, mám tady 6 prostě, to jo, jo, takhle to dělá. Teď se to ukáže, to není úplně ten nejrychlejší způsob, a když vám to vyhovuje, nic neslyším. Třeba objednat jídlo nějaký. Jo, kamaráde, čas prchá jak splašená mrcha. Tak pojďme už. Tak příteli, kde mám nějaký objednávky? Už to nejsou krevety bizon, ale... Krevety bizon 4, jo, beru ano. Si to a pojďte mi, určitě tam máme víc stůl, jo, tak pojďte. Jo, máme tu první stůl, jo. Potřebuju opít z fokáču, prosím, jdem na to. Chci orestovat 4 krevety, děkuju. Jo. Prosím tě, ty vole, musíš jako mít rozpálenou tu pánvičku, jo? Nemůžeš to dát všechno na tu pánvičku, protože to schladne, kur. Takže si to rozhodíš na 2 pánvičky, ať se to restuje. Kolega prostě hodil na neúplně rozpálenou pánev větší množství krevet, než jako byla schopná jako ta pánev pobrat. Je elementární chyba. On to normálně dělá správně, ale rozumíš, je nervózní z toho štábu. To je věta, kterou jsem slyšel asi 10 milionkrát. Houkněte tam na servis, budem tu mít během 3 minut servis, jo? Tak fokáču na výdej, jo? Servis, prosím. Že budem chvíli čekat a Kuba exploduje. Jako většina šéf kuchařů nebo kuchařů jsem vzteklý, jsem impulzivní. Prostě ten, kdo mi řekne, že prostě to není řešení bouchnout si pánovičku vozem, tak kecá prostě jako. A teď přesně přichází to, že když nejde servis, tak já s tím jdu. Takže odcházím. Začínám mít nerva z toho. Začátek je jako velice pozvolný. Všichni mají teda zalitý pití, ale kuchyň nemá co dělat. Prosím, dobrou chuť. Jestli se servis rychle nevzpamatuje, tak nemají šanci to stihnout. Proč jste dva za tím barem, přátelé? Jeden člověk musí sázet všechno ven a ten zbytek to musí jenom roznášet. Potřebuji někoho, aby objednával jídlo. My jsme měli vlastně strategii, že ten dneska bude za barem, Honzik bude mít spodek, já vršek, ale pak jsme se tam začali nějak chomítat za tím barem všichni. Trošku jsme se v tom ztratili tady tím způsobem.